Ahoj, vítám vás u dalšího videa ze Star Stable. Máme tady pokračování jorvických koní a dneska je na řadě Shadow Shield. Jedné zimní noci se žena vracela domů lesem, když ji spatřili loupežníci. Chtěli ji oloupit, ale než to stihli, objevila se ze tmy Klisna a nabídla ženě svůj hřbet. Žena vyšplhala na její nabídnutý hřbet a Klisna, pronásledována loupežníky, utekla pryč. Když dorazili na otevřené pole ozářené světem hvězd, Klisna zastavila. Jak se loupežníci blížili, žena stuhla strachy, ale loupežníci cválili dál, aniž by si jich všimli. Klisna totiž vytvořila štít z temnoty, který ji i se ženou skryl. Když nebezpečí pominulo, odvezla Klisna ženu domů, kde jí žena poděkovala jídlem a teplou stájí k odpočinku. Ráno však po Klisně nebylo ani stopy. Ženě od té doby zimní noci nepřipadaly tak chladné a už nikdy v noci nezabloudila. Shadow Shield je jeden z nočních duchů Jorviku. Laskavý kůň, který střeží ty, kdo se ocitnou v temnotě. Nejšťastnější je, když závodí s hřebcem Snowdancerem. Jelikož jsou sněhem pod jasnou noční oblohou, třpitícím se ve světle hvězd. Setkávají se každou zimu, tančí a běhají spolu ve sněhu i na něm. V ten moment se nejtemnější noc v roce potká s tím nejzářivějším bílým sněhem. Shadow Shield má podobu arabského plnokrevníka, plamene koně vytrvalého jako noční obloha. Stejně jako ostatní kouzelní koni Jorviku dokáží maskovat svou pravou barvu a zlaté znaky, zejména pokud člověku nedůvěřují. Jsou laskaví a ochranářští. Mají tendenci držet se zpět a tiše pozorovat. Reagují na pochvalu a vděčnost a jsou rádi, když je jejich úsilí odměněno. Pokud sdílíte jejich laskavost a oceníte tiché okamžiky, zjistíte, že Shadow Shield je přirozeným strážcem a celoživotním společníkem. Shadow Shield bývá dostupný pouze omezenou dobu ve vánoční vesničce původně za 950 starcoinů, v roce 2023 zlevněn na 699 starcoinů. Její zbarvení v magické verzi se nazývá Black, White and Gold, což je v překladu černá, bílá a zlatá. A zbarvení v reálné formě se jmenuje Silver Black, což je stříbrná černá. Shadow Shield má celkem dvě schopnosti. Změna podoby a speciální animaci zvanou Walking Rear, kterou provedete tak, že stisknete mezerník. Zajímavosti. Jméno Shadow Shield vzniklo spojením anglických slov shadow, což je stín, a shield, což je v překladu štít, což odkazuje na barvu jeho srsti a příběh. V příspěvku na blogu autorka uvádí, že inspirací pro Snowdancer a Shadow Shield bylo setkání temnoty noci se sněhem, Ying a Yang a starými vánočními ozdobami. Arabský model byl vybrán proto, že se domnívala, že vystihuje atmosféru zimních duchů. Ačkoliv je Shadow Shield prezentována jako Klisna, hráči si smí pohlaví změnit.
Stejně jako u ostatních magických koní se jim nedá měnit hříva. Shadow Shield je model arabského plnokrevníka třetí generace, který přišel do hry v páru se Snowdancerem 8. prosince 2021. Tak, to by bylo dnešní videjko. Doufám, že jste se o Shadow Shield něco nového dozvěděli. Já osobně jsem vůbec neměla tušení, o čem příběh tohohle koníka je, protože když přišel do hry, tak já jsem si to nečetla a vůbec mi v té době ty koníci nepřipadaly, vlastně oni ani teďko mi nepřipadají vůbec ničím jako vánoční. Jsou to hezký magický koně, ale nehodí se mi do Vánoc. A já doufám, že se vám videjko líbilo. Schválně napište do komentáře, vy co třeba nečtete popisky těch koníků, zda by vás tento příběh k Shadow Shield napadl, nebo jestli je to pro vás stejný překvapení jako pro mě. A samozřejmě budu ráda, když mi dáte vědět prostřednictvím lajku a komentáře, jak se vám videjko líbilo. Pokud ještě nemáte odběr a líbí se vám má videjka, tak budu ráda, když mě podpoříte formou odběru. S odběrem si nezapomeňte zapnout zvoneček, protože vám bude chodit upozornění, když vyjde videjko. A já se na vás budu těšit u dalšího videjka. Mějte se krásně, ahoj!